Dobrý den, dámy a přátelé, pánové i nepřátelé, vítejte na novém kanálu Kudy Dogma. A pro většinu to bude fakt jenom kanál plný splašek. Možná si pamatujete můj předchozí, již smazaný kanál, který se jmenoval Kryje ti záda, kde jsem zveřejnil přes 60 strojově čtených knih, než ho smázli. To, že mi kanál smázli, je pro mě důkaz, že jsem to dělal dobře. Proč to smazali, si probereme jindy ve videu s pravděpodobným názvem Morálnost autorských práv. Ano, v tomto kanále občas uslyšíte i můj hlas, nebudete jako ten předchozí. A že přednes těch knih byl cca pro 80% posluchačů nesnesitelný, a zbylých 20% mi nikdy neposlal jediný díško, mi ani trošku nevadí. 20% bylo naopak víc spoluposluchačů, než jsem čekal. Od té doby jsem přišel o práci a bez vaší podpory to už nepůjde. No. A nyní si probereme účel tohoto nového kanálu, čímž jsou dogmata. Většina zakladatelů dogmat se nedožila ohromného zla, jaké způsobili například Karl Marx nebo Ježíš Kristus. A já pozoruji spousty novodobých proroků, jejichž myšlenky, jejichž mají následovníky, jenž asi netuší, že jen opakují historii a nakonec budou muset umírat v genocidách nebo trpět v lágrech ty děti jejich kamarádů, jenž novým dogmatům odporovali. Takže můj cíl bude logikou napadat nově vznikající dogmata, která by v budoucnosti mohla napáchat podobná zla, jaké známe z minulosti. A pro budoucnost říkám, zkoušejme to bez dogmat! A když to jinak nepůjde, tak hledejme taková dogmata, co podporují mír mezi citem, rozumem a morálkou. Pro ten účel bude tento kanál zveřejňovat různé audioknihy. A když žádné nenajdu, zkusím to slovy vlastními. No, moji tvář fakt nikdy neuvidíte, protože to odporuje mojí šamanské víře. Ne víře, vím, že. To už není víra, to už je vímža. Pozor. Ačkoliv není můj cíl urážet, z vlastní zkušenosti vím, že když vám něco nebo někdo vyargumentuje, čemu věříte většinu svého života, pak jste dlouhodobě uražen, a to tak dlouho, dokud nepřijmete pravdu novou. Proto nedoporučuji odběr tohoto kanálu nikomu, kdo není cvičen v kritickém myšlení a tedy není zvyklý své názory často měnit. To je asi pro dnes všechno. Děkuju a naslyšenou.